Krásný dobrý den všem těm, kteří se rozhodli sledovat právě teď v tomto okamžiku televize Barrandov a také právě teď začínající soutěž Česká tajenka. Vítám vás, pohodlně se usaďte a pojďte společně s námi hádat. No a abyste věděli, s kým máte dnes tu čest, tak mi dovolte, abych vám představil naše dnešní soutěžící. Vítám Evu, hezký dobrý den. Dobrý den. My už se známe, vy jste pokolikáte, po třetí? Ne, ano. Tak doufám, že si to užíváte. A poprvé tady máme pana Pavla, dobrý den. Dobrý den. My jsme gentlemani, tak představíme nejdřív dámu. Samozřejmě. Tak tedy Evi, pojďte se připomenout divákům, kteří vás už znají, a pojďte se představit těm, kteří o vás neví zhola nic. Takže vlastně já jsem přijela z Nymburka, svobodná, šťastně zadaná. To mi nejde úplně dohromady, ale to je trend dnešní doby, jasně chápu, beru. Ano, to přijde všechno, přijdou časem. Prstinky a tak dále. Ano. No jinak jsem teda nezaměstnaná v současné době, ale... Jakou práci byste chtěla dělat? Chtěla bych dělat asi něco z administrativy, jako jsem dělala do teďka vlastně. Počítač, jakoby, případně razítka. Počítač, razítka. Otevírací hodiny, úřední hodiny. No, to je. No. Pokračujte dál na koníčky, k těm jsme se ještě nedostali. Zase sport, četba, já nevím, ráda chodím do divadla. Co čtete nejradši, když jste zmínila ty knihy? No, v poslední době čtu Sophie Kinselu, což jsou vlastně takový humorní, taková humorná četba, taková oddychovka. Je třeba občas odpočívat a nejlepší odpočinek je s knihou. A nebo třeba také při České tajence se dá dobře odpočívat. Já doufám, že vy odpočíváte, že se díváte a že máte pohodu. Evi, děkuju. Pojďme představit vašeho dnešního soupeře a tím je pan Pavel. Dobrý den. Dobrý den. Ještě jednou, odkud jste přijel? Já jsem z Prahy. Vy jste z Prahy, takže pohoda, klídek. Co děláte, co vás baví, co žena, děti máte? Ano, jsem ženatý, mám 3 děti. Pracuji ve strojírenství na technické pozici. Jako koníčky mám turistiku, fotografování, cestování. To se všechno krásně spojuje. No, ale teď kvůli malým dětem vlastně na to nemám v podstatě čas, takže musím počkat, až trochu odrostou, že to budeme dělat spolu. No, ale to může trvat třeba i 15 let. Akorát to fotografování, teda to využiju teď hojně. No, teď fotíte děti. To... Kde je to nejlepší ty děti fotit? Někde venku? Nebo doma, jak se učí? No, asi všechno. Pak po různu. Když je nějaká zajímavá situace, tak udělat nějakou pěknou momentku, to je... A dáváte třeba pak i dárečky, že tu vaši fotografii dáte do rámu a pak ji někomu darujete? Taky, ale spíš děláme většinou pro maminky a děláme kalendáře nebo takové ty fotoknihy. Ano. Když zavzpomínáte na tu dobu, kdy jste se aktivně věnoval turistice, fotografování, cestování, vaše nejúžasnější místo, kde jste načerpal energii a kde to pro váš objektiv bylo nejzajímavější? Tak to bylo určitě na Islandu. Island. To bylo... Teda úžasný, musím říct. Tomu věřím. Ostatně fotografové známí říkají, že nejlépe se fotí, když to slunce vychází, že ty barvy jsou ostré, jsou nádherné. Je to tak? Ano, je. A nebo naopak, když zapadá, tak je to taky vynikající. Naprosto souhlasím. Já doufám, že ostré barvy budete mít i dnes tady na vašem monitoru, že se nic nebude lesknout a že si to užijete, tu dnešní Českou tajenku. Pak barvy, ale tady, aby to zapalovalo. Ale tak ono to nějak dá dopovědět, když ty barvy budou příjemné, tak tady to navodí příjemnou atmosféru a one ty závity budou šroubovat správně. Teď jste technik, strojař. No. No, tak vidíte, ono to do sebe nějak zapadne. Jdeme na to, před námi je první soutěžní téma Henry Ford. Současníci obdivovali na americkém průmyslníkovi Fordovi jeho neuvěřitelnou vůli, s jakou překonával překážky. Pavle, pojďte překonat první tajenku. Tak N jako nos, K jako Karel, S jako Standa, L jako Láďa, M jako Marie. Máte 400, můžete samohlásky. A jako Alena. E jako Eva. O jako Olga. Měkké I. Jako Ivana. Ano. C jako Cecílie. Ne, Eva. Z jako Zita. Č jako Čeněk. V jako vidle. P jako petržel. Ř jako římbaba.
Ž jako žito, T jako táta, J jako jenda, U jako undatra, B jako bedřich, Y, Ch jako chrudoš. Ano. To první slovo. R jako Renata. A jsme doma, si myslím. S jako sýr. No. Ježiš, pardon, to jsem to řekla. Pokračuje Pavel. H jako Hana. No. Je to tak, je to správně. Současníci obdivovali na americkém průmyslníkovi Fordovi jeho neuvěřitelnou vůli, s jakou překonával překážky. Proč to se? Já nevím. Jste se překoukla? Tak nějak jsem se překoukla. Vyskočilo vám. Tady je tajenka prohra. Prosrat, to nevím, to by mi tak nějak nešlo. Prohra je jen příležitost k tomu, to abychom to začali znovu. No to nebudem pitvat, pojďme dál. Evo, jste na tahu, před námi je další zadání. Henry Ford nám dává další radu. Bacha na ta písmenka S. Takže A jako Alice, E jako Eva, I jako Ivana, O jako opice, U jako ulice. Ne. Pavel. Y. N jako nos. C jako Cecil. S jako sýr. V jako Václav. T jako Tonda. K jako Karel. Ž jako Žížela. D jako Dana. R jako Radek. Máme tady hádání, to bylo rychlejší. A vy se asi tu tajnku necháte. Vy se do toho pustíte sám. Tedy Henry Ford nám dává další radu. Prosím, opatrně při tom čtení, ať se nestane chyba, prosím. Děkuju. Nic na světě není tak těžké, když si to dokážete rozdělit. Výborně, je to tak, je to správně. Pokračujeme dál opět Henry Ford. A ještě jedna rada Henryho Forda platná i pro současné podnikatele. Můžete vy, Pavle. Takže A jako Alena, E jako Eva, O jako Olina, měkké I jako Ivana, N jako nos, K jako Karel, U jako Uršula, T jako Tamara, R jako Radek, L jako Lída, M jako Marie, D jako Dana, V jako Václav. 10 vteřin. N jako... Chci hádat. Máme tady hádání. To N jste nedokončil, tak budete hádat vy, nebo to necháte Evě? Zkusím teda. To je poslední. Já to nechám Evě. Necháte to Evě. Zkusím. No tak, aby to dobře dopadlo, prosím vás. Zkusím. A ještě jedna rada Henryho Forda platná i pro současné podnikatele. Kdybych měl v kapse poslední dolar, utratil bych ho za reklamu. Dobrý. Potlesk a výrazné slovo bravo. Děkuji. To se vám podařilo opravdu, to byl excelentní kousek. No ale ani tato exkluzivní tečka bohužel nestačila k vítězství. 3550 bodů, no a Pavel v tomto kole exceloval 6400. Na to, že jste poprvé v české tajence, se vám dařilo. No a právě proto vám budu nabízet ceny. Ceny věnoval Výhrostroj, který je také na facebookových stránkách. Máme zde celkem 5 možností, pouze jednou jedinkrát je zde nic. To je velmi podstatná informace. No a co vám tedy nabídnu?
Nabízím vám lístky na poslední open air koncert kapely Elan v České republice pod názvem Živých nás nedostanu. Koncerty se budou konat v otevřených amfiteátrech ve městech Mikulov, České Budějovice, Loučeň a Plzeň. Lístky jsou v předprodeji na Ticketportál. Společnost Prospánek věnuje polštář z paměťové pěny s potahem obsahujícím voné esence pro lepší usínání. Nejširší sortiment matrací, postelí a odborné poradenství po celé České republice nabízí prodejny Prospánek. Dále mám pro vás Renovality, česká certifikovaná přírodní kosmetika. To je ta značka, kterou jsem představil, a teď nabízím oleje Renovality, které mají čistý přírodní původ. Jsou lisovány za studena pouze z pečlivě vybraných rostlin, což zaručuje jejich kvalitu, tedy těch olejů i těch rostlin. A čtvrtou cenou je cena od internetového obchodu Manboxeo, který dodal do soutěže dřevěnou dárkovou bednu z Chile velmi pálivou. Součástí balení je i páčidlo, kterým se musíte do tohoto velkého krásného dárku dostat. Bedna z Chile velmi pálivá je plná opravdových pálivých produktů od tuzemských výrobců. Manboxeo, když obyčejné dárky pro muže nestačí. Ceny věnoval výhrostroj.cz. Tak je to na vás, Pavle. Pozor, jednou je tam nic. Já bych vám přál, abyste trefil cenu. Co vy, chcete to pálivé, tu bednu s těmi dárky? To bych bral, to mám rád. Pálivý, tak pojďme do toho, ale pojďte si vzít to pálivé, ale aby tak to nepálilo moc. No, já zkusím číslo 3. Prosím, je to vaše. Vy zrovna trefíte nic. Nevadí, Pavle, pojďme do dalšího soutěžního kola. Já věřím, že tam se jednoznačně nám všem bude dařit o poznání lépe. Jdeme do toho. Začíná druhé soutěžní kolo, no a já mám zajímavé téma. A pro vás dva takovou první lehkou kvízovou otázku. Plachetník. Kam si myslíte, že se podíváme s plachetníkem? Zkuste si tipnout, jen tak, co vás napadne na první dobrou, Pavle. Mezi mořský ryby. Dobře. Znáte plachetníka, znáte tuhle rybu? Mám. No, tak Pavel, jste potápěč? Ne. No, to je dobrý, to doporučuji. Mě vždycky bavila biologie, takže se musíte encyklopedie procházet, takže tak máte asi trochu plus. Pojďme se na to podívat. Plachetník. Nejrychlejším mořským predátorem je plachetník. Eva začíná. Takže M jako Marie, L jako Lenka, N jako Nina, K jako Karla. Samohlásky. A jako Alena, E jako Eva, I jako Ivana. Pavle. O jako Olina. Ještě nemůžete, máte 0 bodů. Aha. Ve druhém kole. Souhlásku potřebuju. Jo, pardon. Nevadí, nic se neděje, pojďme. Uvědomil. Takže. Z jako Zuzana. Bohužel. Eva samohlásky už může. Má víc jak 400 bodů. Tak zkusím O jako Olina, L, U jako ulice. Dobře. L jak, ne, J jako Jitka, a P jako Pavel, mm-hmm. T jako Tamara, V jako Věra, H jako Chrudoš, Y. Máme zde hádání. Evi, vy se k tomu musíte postavit čelem a odpovědět nám, jestli budete hádat vy, nebo necháte to Pavlovi. Nejrychlejším mořským predátorem je plachetník. Já to zkusím. Vy to zkusíte sama, dobře. Prosím. Vypadá jako mečoun a na hřbetě má ploutev jako plachtu. Souhlasíte? Ano. Já taky, je to správně, výborně, body jsou vaše, Evi, gratuluju. Jdeme dál, opět hlavní téma, plachetník. Plachetník dosahuje při pronásledování kořisti neuvěřitelné rychlosti. A můžete vy. N jako nos, M jako Marie, K jako Karel, T jako Tamara. Samohlásky už můžete. Měkké I jako Ivana, A jako Alena, E jako Eva, L jako Láďa, O jako Olina, R jako Radek,
D jako Dana. H jako Hana. V jako Václav. Y. Chci hádat. Máme zde hádání. Eva to zkusí, Eva se rozjela k velkému heroickému výkonu, ovšem Pavel musí souhlasit s tím hádáním. Plachetník dosahuje při pronásledování kořisti neuvěřitelné rychlosti. Hádáte vy, anebo vaše soupeřka? Já to zkusím. Pavel to zkusí sám, dobře? Vědci mu naměřili rychlost až 110 km v hodině. Souhlasíme s tím. Hádala byste to stejně? Hmm. Měla byste body, bývala. Teď je má Pavel, gratuluju. Plachetník po třetí. Třetí, poslední zadání v tomto kole. K čemu plachetníkům slouží velké ploutve připomínající plachtu? Minuta 20, pojďme. Takže má jako Marcela. A jako Alena. E jako Eva. O jako Olena. Zkusím I jako Iveta. Zkuste. P jako Pavel, C jako citron, Ř jako Řeřicha. Zkusím V jako Vláďa. J jako Jana. Ch jako Chrudoš. Z. S jako Syreček. Tak teď jste to řekli úplně stejně. To se ještě necháme poodhalené. Nevíme tedy, jestli tam bude, protože jste to neřekla v celém tvaru. Mezitím do toho vstoupil Pavel, který by chtěl hádat. Evi, vy musíte rozhodnout. K čemu plachetníkům slouží velké ploutve připomínající plachtu? Odhádáte to vy, anebo Pavel? Poprosím vás o odpověď. Nevím, bohužel. Prosím? Nebudu. Nebudete. Pavle, vy rozhodnete, jak tohle soutěžní kolo dopadne. Pojďme na to. A abych vás ještě požádal hezky, pomalu a precizně číst. S jejich pomocí si při lovu nadhánějí hejna ryb. Dobře to je. A se jsem to trošku podojil, musel jsem. Ano, je to tak, je to správně. Musím říct, že jak jsem sledoval toto soutěžní kolo, tak minutu před koncem vám prozradím jedno sladké tajemství, tak to bylo vyrovnáno. Až díky tomuto hádání se podařilo Pavlovi se probojovat na tu čelní pozici. 4450 bodů pro Evo a Pavel 5050 bodů. Vy jste si vyhádal zatím jedno nic, no, protože jste vítězem druhého soutěžního kola, tak vám budu nabízet ceny. Mám zde pro vás od společnosti Pro spánek polštář s paměťové pěny s potahem obsahujícím voné esence pro lepší usínání. Dále vám nabízím koncertní lístky na open air vystoupení Elánu s názvem Živých nás nedostanu. Lístky na tento koncert jsou v prodeji v síti Ticketportal. Dále mám pro vás Renovality, česká certifikovaná přírodní kosmetika. To je značka kosmetiky, kterou vám nabídnu. Konkrétně se jedná o oleje. Jsou to oleje Renovality, které mají čistý přírodní původ. No a pak mám pro vás tu čtvrtou cenu, která vás zaujala. Je to cena velmi pálivá. Internetový obchod Manboxeho dodal do soutěže dřevěnou dárkovou bednu z Chili velmi pálivou. Součástí balení je i páčidlo, díky kterému se do této bedny dostanete. No a co v této bedně je? Bedna z Chili velmi pálivá je plná opravdu pálivých produktů od tuzemských výrobců. Vy jste chtěl tu bednu a já se ptám, kde je? 1, 2, 4 anebo 5? Číslo 2. Číslo 2. Máte ji doma, to bude vyšlo pálení. To. Vyšlo to. Já bych neschořel potom. Ne, nebojte se, ono to bude pálit hned několikrát, tak si to užijte, tuto cenu. A my se společně děkuju. Podíváme do třetího soutěžního kola, abychom se dozvěděli, jakže to dnes vlastně všechno dopadne. Před námi je třetí, poslední soutěžní kolo, posledních 5 minut, ve kterých se bude rozhodovat, kdože postoupí dál. Zatím si myslím, že je na tom opoznání lépe Pavel, už jenom díky té výhře, která vám určitě dala spoustu energie, ta vaše bedna velmi pálivá.
Jak jste tady projevil tu radost, tak jsem cítil, jo, to je správně trefeno. K tomu vám gratuluji, zároveň jste získali 11 450 bodů, no a Eva má těch bodů 8 000. Nic není ztraceno, ten rozdíl není příliš velký. Dá se říci, že to je rozdíl jedné jediné uhodnuté tajenky. Tak uvidíme, jak to vlastně dopadne dnes v té české tajence. No a to zadání, známý britský seriál Jistě, pane premiére. Pojďme do toho. V britském seriálu Jistě, pane premiére se předseda vlády Jim Hacker baví se svou poradkyní Dorothy o muži, který zastává vysoce exponované místo. Začíná Pavel. Takže N jako nos, T jako Tamara, K jako Karel, A jako Alena, R jako Richard, Z jako Zuzana, E jako Eva, O jako Olina, J jako Jana, V jako Václav, Y, D jako Dana, L jako Láďa, U jako Uršula, M jako Marie. Chci hádat. Máme tady hádání. Ne. Pavle, co vy na to? Já to zkusím sám. Zkusíte si to sám, jasně. Tak tedy, jak se baví předseda vlády Jim Hacker se svou poradkyní Dorothy o muži, který zastává vysoce exponované místo? Připomínám, že jsme v seriálu Jistě, pane premiére. Prosím. Je to zkrátka takový natvrdlý ňouma. Je to ňouma, ten v tom seriálu, o kterém se bavili. Pokračujeme dál, opět seriál Jistě, pane premiére. Zadání zní takto. Poradkyně Dorothy to ňoumovi ještě osladila. Evo. Takže má jako Marie, N jako Nina, V jako Vidle, L jako Lenka, K jako Karla. Můžete samohlásky. A jako Alena, E jako Eva, I jako Ivana, O jako Olina, T jako Tamara, V zkusím, Y, Ž jako židle, D jako Dana, C jako citron, J jako Jana, S jako Standa, H jako Hana. To nám proběhlo, máme tady to hádání Evy. Poradkyně Dorothy to ňoumovi ještě osladila. Chci hádat. Budete tedy hádat, zkusím. Dobře. Tak prosím tu tajenku a pokud možno správně. Jelikož ničemu nerozumí, tak vždycky s každým souhlasí. Já také souhlasím. Doufám, že tomu rozumím. Gratuluji, pojďme dál. Třetí zadání opět ze seriálu Jistě, pane premiére. Ale to není pro toho ňoumu ve výsledku zase tak špatně. Pavle. Takže A jako Alena, E jako Eva, O jako Olga, U jako Uršula, N jako nos, T jako Tamara, K jako Karel, Ž jako Žižela, J jako Jana, Y. Správně. V jako Václav. Z jako Zuzana. R jako Rudolf.
M jako Marie, D jako Dana. S jako Simona, L jako Hlída, měkké I jako Ivana. Chci hádat. Tak zkroušeně, jako kdybyste to řekla. To nemá smířeně. Asi už smysl. Pavle, co vy? Já to zkusím sám. Zkusíte to sám, je to vaše právo, ale to není pro toho ňoumu ve výsledku zase tak špatně. Takže si všichni myslí, jaký je moudrý a rozvážný. Je to tak. Dopadlo to tak, jak jste si asi přál, to znamená, že se vám to vydařilo, že jste zvítězil v tomto soutěžním kole. Získal jste 5450 bodů, Eva má 3300 bodů. To na vítězství bohužel nestačí, ale Pavle, vám gratuluji ve vítězství. K vítězství a budu vám opět nabízet ceny. A co pro vás mám? Mám pro vás od společnosti Prospánek polštář z pamětové pěny s potahem obsahujícím vonné esence pro lepší usínání. Ceny věnoval Výhrostroj.cz. Dále vám nabízím vstupenky na Open Air kapely Elan v České republice pod názvem Živých nás nedostanu. Tyto lístky jsou k dispozici v předprodeji na Ticket Portal. A ještě vám nabídnu oleje Renovality, které mají čistý přírodní původ. Renovality je česká certifikovaná přírodní kosmetika. Ceny zprodukoval Výhrostroj.cz. Jednička, čtyřka, pětka. Jedno nic už máte a hlavně máte tu cenu, která vám udělala radost, to znamená tu bednu velmi pálivou. Ne tak, že by vás ohřála, jako když hoří dřevo, ale ten obsah hodně pálí. Takže číslo jedna. Číslo jedna. Máte olej, to asi pro manželku především dáreček, bych to tak asi typoval. Gratuluji, no a jak to všechno dopadlo? Eva bojovala, snažila se, 11300 bodů. Pavel přišel, viděl, zvítězil, 16900. Gratuluji k vítězství, děkuji. Ale ještě než spolu vyrazíme do směnárny, musím tady něco vyřešit s touto sympatickou mladou dámou. Evi, gratuluji za účinkování, bylo to výborné. Já mám tady pro vás nejdřív obálku, ve které je 465 korun. Prosím, to máte cestovné, abyste nemusela platit. No a pak tady mám ještě pro vás cenu útěchy. A je to čtvrtletní předplatný časopisu Sedmička. Tady to je. Prosím, gratuluju. Za půl roku se v České tajence těším opět na shledanou. Souhlasíte? No, uvidíme ještě. Jednoznačně ano, mějte se hezky, naschledanou. Taky, naschledanou. S vámi rozhodně loučení teď probíhat nebude. My se budeme loučit až po směnárně, do které se právě teď podíváme. Dočkali jste se, jsme ve směnárně. 10 soutěžních otázek tady pro dnešního vítěze, pro Pavla, který získal 16900 bodů. Jedna správná odpověď pro vás znamená 1690 korun a já vám přeji, aby těch správných odpovědí bylo pokud možno co nejvíc. 10 otázek, jak jsem říkal, a navíc v každém slově napovíme písmeno. Rozumíte pravidlům? Ano. Jdeme na to. Startuje Pavlova směnárna. Předurčení. Osud. Skvěle. Výborný start. Prastará léčivá rostlina. Těch může být. Aloe. Grimasa. Grimasa. Dál. Šklep. Trojlístky u vody. Dál, nevím. Jetel, nevadí, pojďme dál. U vody, no. Kořist. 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 Nevím, dál. Úlovek, nevadí, pojďme. Tlakový předěl na obloze. Tlakový předěl na obloze. 27 vteřin. Dál. Brázda, nevadí, pojďme. Předchůdce krbu. Ohniště. Výborně, no vidíte, chytli jsme to. Zvedají závaží. Spěrači. Výborně, no vidíte, jsem říkal, že jsme to chytli. Devátá otázka. Edisonovo povolání. Vynálezce. No jasně, ano. A poslední, symbolika květin. Floristika. Symbolika květin.
Květomluva. Je to napínavé. Já si myslím, že jste si to užil 4 správně a máte tady celkem 6760 korun. To je vaše dnešní výhra, je v této obálce. A vy teď můžete vzít tuto obálku s touto částkou a příště se dívat na televizi, anebo si vezmete polovinu, což je 3380 korun a příště se potkáme v tomto studiu. Já budu pokračovat. Já to věděl. Pavle, gratuluji k vítězství, těším se příště. No a s vámi se bohužel budu muset rozloučit. Děkuji za pozornost, mějte se hezky a u příští české tajenky na televizi Barrandov, naschledanou.